jak provést tu periodizaci, tak si vymysleli tenhle ten letopočet, jo? Že by si Kolumbus v roce 1492 uvědomil, že zahájil novověk tím, že objevil nový svět, tak on jednak až do konce svého života se nedověděl, že objevil nový svět, ale myslel si, že přijel do Indie, což nepovažoval za nějakou zvláštní novost, ale za naopak potvrzení staré myšlenky, že by se dala najít ta jiná alternativní cesta do Indie, kam se potřeboval dostat kvůli tomu, že tam mělo být to koření. To tam teda opravdu spolehlivě nebylo, ale ukázalo se časem, že tam jsou vlastně lepší věci než to koření, protože tam zhruba na váhu toho koření bylo zlata. A jo? Tak, paní Farářová přijela taky včas a taky přijela podle starého času. Nebo podle nového. Máme nový čas letní. A zrovna tady vedu řeč o tom, jak se ta mediální propagace soustředila k tomu, že letní čas je v podstatě ďábelská vymoženost a že se s ním musí skončit. Mně letní čas za normálních okolností vůbec, no jo, všichni jsou určeni letním časem, teda neletním časem, nebo ne? A nebo... Aha, no vidíte, ale to je opravdu základní rys informační společnosti, že těch informací je tolik, že by bylo naprosto nepravděpodobné, kdyby se shodovaly. Takže pak máte k dispozici informace pro všechny případy, jak to dopadlo. Takže ještě připomínám, že jsem se ptal před 5 minutama, kdo se chystá zůstat na seminář a přestože to vypadalo, že se chystají zůstat jenom dvě, tak jsem říkal Elišce, že seminář bude a říkal jsem, že se budeme zabývat tou Lukáčovou knížkou, nebo budete zabývat Lukáčovou knihou na konci věků, což je z hlediska jako základního smyslu toho našeho celoročního usilování docela zajímavá věc, protože ten John Lukáč je maďarský emigrant, poválečný, utek jako mladý chlapec, maďar židovského původu, který přežil válku tak, že se ho ujala nějaká křesťanská rodina a utajili jeho židovský původ. Po té válce ale usoudil, že aby se utajoval ještě před nastupující komunistickou diktaturou, že toho nemá zapotřebí, i když si mohl dělat iluze, že tím, že se jmenuje tak divně Lukáč, jo? Lukáč je, se v Maďarsku se pozná, že je to Žid podle toho jména, jo? Ale za komunistů by to nějakou dobu Johnu Lukáčovi vyhovovalo, protože jeho jmenovec, nikoli příbuzný, slavný maďarský filozof György Lukács, jeden z nejvýznamnějších marxistických a stalinistických autorů, pozoruhodný muž, on si se napsal i knihy velmi špatné, ale napsal také knihy velmi významné a v některých kruzích je považován za myslitele parametru Martina Heideggera. Jo? Dokonce jedna Lukáčova kniha je pokládána, je o 8 let starší než Zeitungszeit a někteří lidi si myslí, že to Heidegger od toho Lukáče ne zrovna opsal, ale že se tím inspiroval. Já patřím k těm, kteří si to myslej. Lukáč se stal ovšem velice problematickým myslitelem po maďarské revoluci proti stalinismu v 56. roce, protože byl ministrem kultury a vzdělávání v Naďově vládě a tím se z něj stal vlastně protistátní zločinec. Nebyl nikdy odsouzen, ani popraven, jenom odsunut a když dneska v Maďarsku
když jste v Budapešti, tak je u jednoho z těch hlavních mostů je Lukáčova krásná vila takového toho modernistického charakteru, v který sídlí archiv děrč Lukáče a je to podobná instituce jako archiv Jana Patečky v Praze. Béla Báčo, dlouholetý ředitel toho ústavu, je můj dobrý kamarád, takže kdybyste se tam chtěli zastavit a počíst si tam, takže veškeré materiály v té knihovně jsou německé, tak si tam i Evropan může počíst, tak můžete, mají vždycky, každý den mají odevřeno nějak od 10 do 3 nebo tak, aby Béla měl takovou příjemnou pracovní dobu. Tak. Takže tohle je program seminář. Pak jsem chtěl říct, že vzhledem k tomu, že jsem to takhle zbulal s tou chřipkou, tak my ten program úplně musíme ho nějak modifikovat a chtěl bych, abyste využili ty čítanky, které máte. Tak jsem vás chtěl upozornit na to, že vlastně původní záměr byl, že tu Barousovu knihu o 19. století krize rozumu použijete k tomu, že z ní napíšete referáty, jsou v podatelně UKC rozděleny tematicky, jsou tam dva. Eliško, je to tak? Ano, jo? Kdyby byl nějaký problém, tak se obraťte na Elišku, ona vás nasměruje. Dlouho, ty jsou tam 15 let nebo 10 let nejmíň, ale nikdy to nikdo nenapsal. Jo? To bylo kvůli tomu, že tu knihu nikdy nikdo nenaskenoval, než jsme s tím začali, a proto jsme vám to dali do čítanky. Takže máte, ta čítanka je přístupná a můžete, nemusíte úplně dodržet ten rozvrh, jak jsem to zařadil do těch dvou, jo, ta knížka má nějakých 250 stránek a já jsem z toho udělal dva 15-bodový referáty. Ty se dělají podle pracnosti, ale když to složíte jinak, tak to můžete udělat i jinak. Ty tři kolegyně, které mají na starosti semináře, vám ty práce opravějí a jako ta práce, kterou tady uděláte, je neobyčejně jako užitečná a produktivní. Já jsem nepředpokládal, že tuhle věc budu vykládat, ale chtěl jsem to udělat tak, abych mohl předpokládat, že jste to četli, že to znáte, a aby to, co vám vykládám, s tím nějakým způsobem korelovalo. To je smysl té čítanky. Jo? Ta čítanka obsahuje texty trojího charakteru. Jednak jsou tam texty, které se s váma musí podrobněji projít. To jsou zejména ty husserlovské texty. Jo? Na tom jsme nějaký čas strávili a bylo to snad ku prospěchu věci. Pak jsou tam texty od muže z generace mých učitelů, docenta Majora, který jsou v podstatě univerzitní skriptum. Na ty zatím není rubrička. Já jsem si myslel, že ty by měly sloužit kolokviálně, že byste se seznámili s tím, co důležití myslitelé 19. století mysleli. Že byste si udělali takovou základní informační, to, proti čemu se bojuje. Dneska si myslíme, že tohle všichni máme tak nějak na internetu a když to potřebuju, tak se mi ta informace vysype. To zrovna v případě všech těch autorů, který jsou obsahem těch Majorových skript, dějiny po klasické filozofie, jsou to autoři, kteří přicházejí po Heglovi. Jo? Tak, že ty zrovna jsou na těch internetových stránkách pojednaný tak protikladným a různým způsobem, že z toho málo kdo bude moudrý. Zatímco Major byl zvláštní člověk,
On to byl jediný muž, kterému se podařilo prolomit bariéru na katedře filozofie, respektive pozdějším ústavu filozofie a religionistiky Karlovy univerzity. Po většinu doby pan plánoval takzvaný numerus clausus, což znamená, že pracovníci, kteří na té katedře pracují, musí být členy komunistické strany. Major nikdy v komunistické straně nebyl a přesto dostal tu výjimku, umožnili mu udělat habilitaci a na té katedře pracoval celou normalizaci. Ono to spíš za té normalizace bylo prýmá, protože ten numerus clausus se vztahoval na ty, kteří byli v komunistické straně, ale už nejsou. Zatímco tím, že major nikdy v té straně nebyl, tak vlastně byl přijatelnější než ty vyškrtnutí a ti vyloučení. Ti vyloučení ty tam dávno nebyly, ale ty vyškrtnutí se tam třásly a posléze vlastně všechny odtamtud vysypaly, ale major tam zůstal. Ta knížka je, to skriptum je napsaný a zatížený, já jsem ho chtěl proškrtat, ale protože major ještě žije, tak se mi zdálo jako nesolidní se takhle s tím jeho textem naložit a zároveň už se mi zdálo takřka nemožný jít za ním a říct mu, jestli by to nechtěl proškrtat sám. To vám říkám jenom proto, že si to můžete trošku proškrtat. V tom textu jsou zřetelně pro toho, kdo se v tom vyzná, pasáže, které bychom nazvali úlitbou bohů. Obvykle vytvářejí takový malý meziodstaveček, jsou to dvě nebo tři věty a ty klidně můžete vynechat. To je to proto, aby když to četli ty po něm, co to schvalovali, tak aby tam viděli to zaujaté, že zaujal, soudruh nám zaujal správné stanovisko. Takže taková ty důležitá slova, jako třeba za bývalýho režimu, to vy už nepamatujete, mladí, za bývalýho režimu iracionalismus, jo, to teda, jo, bacha na něj, jo, iracionalisti to mají špatný, jo, nebo, takže tam potom pochopíte, že když je někdo, vy čtete, co se tam ten major píše o tom iracionalistovi a přijde vám to docela jako, že to je zajímavý, jo. Ale máte tam jako to, že teda tohle je velká zábrana. Proč je zrovna to, v čem ten iracionalismus spočívá, to tam nějak úplně vám třeba nedojde. Takže tam si, jo, já jsem chtěl, abyste se všichni nějakým způsobem zorientovali v takových myslitelích, jako byl třeba Friedrich Nietzsche, jo, jo, nebo řada francouzských myslitelů. A jo, to dřív se učilo jako v takovém tom úvodním kurzu, jak kritikové tohohle systému říkali tempem dvou filozofů za jednu přednášku. A jo, převážil pocit, že takhle se to učit nemá, jo, že to si přece každý může v náležitém slovníku přečíst. Zároveň se ovšem vlastně slovníky přestali vyskytovat v knihovně jednotlivých činitelů, takže si to nikdy nikdo nepřečte a tak se stává, že zatímco dřív student u zkoušky uměl říct, jak se ten myslitel jmenuje, a to dokonce přečetl Francouze francouzsky, Angličana anglicky a Němce německy, protože to věděl. Ale dneska je, jo, a když to někdo říká, třeba u jedné mé zkoušky slavný marxista, leninista Martin Marušiak. Martin Marušiak, když já jsem mu zkoušel se sociologie, to tenkrát byla ještě filozofická disciplína, a já jsem říkal, že jsem čet nějaký práce funkcionalistů a on pokýval hlavou, funkcionalist byl v té učebnici a říkal jsem, no, a jak, které? Já jsem říkal, no, Bronislava Malinovského a Radcliffe Browna. On říkal, Malinovský, znám, no. A Radcliffe Brown, jo,
A jo, a já jsem takhle, já jsem měl takový papír, na který jsem, tak jsem to takhle otočil a on říká, Radcliffe Brown, znám, jo, jo. A tím já všem jako to, tím se jako mi vlastně odhalilo, on to, s ním to pak dopadlo špatně, on začal hledat tři dní nepřátele na ústavu, kde pracoval, a tudíž se za doby, kdy ho vedl, třikrát měnili koberce na pracovišti, protože on se domníval, že tři dní nepřátelé by se mohli skrývat pod těmi kobercemi. No a pak ho odvezli do Bohnic a umřel jako v poměrně mladém věku, ale to byl teda těsnej vůl. Já jsem se, a hajzl bohužel, já jsem se kdysi jako mladý student, jsem se ptal profesora Svobody, s kterým jsme byli v přátelských vztazích a kouřívali jsme v jeho pracovně a přitom on mě učil kouřit a při tom kouření doutníku jsem se optal, pane profesora, co vás vedlo k tomu, že jste na tu katedru přijal toho Marušiaka. To už byl Marušiak jako jedním z pětky těch pravých soudruhů, to bylo zdravé jádro strany a potom nás všechny odtamtaď vyhodil, včetně toho Ludvíka Svobody. A Ludvík tak bafal z toho Věřišínka a říkal, víte, pan kolego, víte, že vám už ani nevím, ale víte, asi mě zajímalo, co by takový piknický typ, jak by na něj působilo to prostředí filozofie. Marušiak byl vydatně piknický typ, byl Slovák a absolvent ADKářského kurzu. To byla slavná kvalifikace ADK, byli absolventi dělnických kurzů. To znamená, byl povolán ke studiu filozofie bez maturity a v důsledku toho, že byl dělnický kádr. Jaká byla jeho původní dělnická profese, nevím, ale pro většinu ADKářů bylo charakteristické, že oni se většinou ani nevyučili. No, a hned pak šli do těch kurzů stranické výchovy a stali se z nich profesionální myslitelé. Takže já bych docela rád, kdybyste si ty myslitelé, tak jak tady o nich bude řeč, kdybyste si zpracovali, vůbec by mi nevadilo, kdybyste udělali reflexy na jednotlivé ty autory a využili těch rubrik v podatelně UKC a tuhle tu reflexi tam dali. Ta reflexe by spočívala v tom, že tam bude faktická informace, kterou vytáhnete z toho Majorova textu, a pak eventuálně trochu zamýšlení nad tím, co jako, jak jste to pochopili. Ne v obsání toho, co řekl major, to je většinou dost regulérní, kromě těch pasáží úlitby bohům, to je dobrý, jako major je pozoruhodně způsobilý myslitel, ale a zároveň jako, když tam narazíte v tom krátkém textu, ty texty jsou třeba tři stránky na jednoho myslitele, jo? Tak když narazíte na něco, co se vám zdá divný, tak si to můžete najít na tom internetu nebo ve slovníkách. A z toho vytvoříte nějaký text. Tyhle ty reflexe by mi Eliška nechávala a já bych se podíval, jak je to dobře. Jo? To by mohlo být užitečný, ale co byste se tím naučili? Ano, zároveň bez znalosti těchto filozofů, bych tady neměl říkat, do mě oběšencově o provaze mluviti, je velmi nebezpečné, bych neměl říct to, co teď řeknu, že pochopit, co jsou to společenské vědy bez těchto myslitelů, není vůbec možný. Problém je v tom, že pro většinu odborníků a učitelů v této oblasti z těch společenských věd velká část těch myslitelů jsou zcela neznámá jména. Ne, že by to v životě neslyšeli, ale jako myslím si, že teda víc než to, že to tu, že jim to přišlo jako takový známý jméno. Jo. To, nikdy je to neučili a dokonce je učili, že to, co je filozofie,
to do našeho vědního oboru nepatří. Pro humanitní vědy je totiž příznačný to, že oni jako vyrostli z toho filozofického prostředí a bez něj jsou naprosto nepochopitelný. Tak, a tohle je úvod k tomu, ten dnešní program bude takovej, že já jsem slíbil tu skvělou patočkovou přednášku o Hegelovi. No, ta souvisí s tím výkladem, jak jsme ho vedli v některých našich kurzech, a souvisí s tím, že potřebujeme vlastně dovést tu filozofii německou do toho vrcholního stádia, kdy se ukáže, jak si v tom dnešním výkladu předvedeme, že filozofie skončila. Jako, filozofie, to je to období u Hegla, začínající rokem, řekněme, 1805 až 7, kdy napsal Fenomenologii ducha. A Fenomenologie ducha jsou jakési shrnutí celé myslitelské tradice podle určitého důležitého kritéria, které dnes vysvětlím, a dovedení té myšlenky až do stádia absolutního vědomí, které je absolutním věděním. A tím končí ta přípravná práce. Od té doby, Hegel řekne, se už badatel v oblasti humanitních disciplín nebude muset zabývat historií, protože to jsem já už udělal. A on může začít tam, kde já jsem skončil, a to bude stádium, které se u Hegla jmenuje Wissenschaft der Logik. Věda, logika. Jo? Všichni už budou dělat jenom to Wissenschaft der Logik. A ta bude specializovaná. Nejdřív se musí dělat ta logik, no, to je to, čemu říká Husserl fenomenologie a v počátečních stádiích, ale pak se to bude specializovat. Následuje mnoho desetiletí takového zvláštního mlčení a nadávání a mručení na Hegla. Tomu se říká, 19. století je století únavy z Hegla. Já to vykládám vždycky tak, že když Hegel umřel mladý a naopak se filozofií začal zabývat ve zralém věku. Nejprve vystudoval protestantskou teologii, dokonce začal působit jako farář a teprve kolem třicítky se přešvihl na filozofii. Jo, takže na to období, který jako myslitelsky zpracoval jenom pár desetiletí, a když umřel, tak na jeho berlínské katedře se docela dobře mohly potkat tři nejvýznamnější hegelovský kritikové 19. století, tři nejvýznamnější myslitelé, kteří jsou příznační pro tu únavu z Hegla. A to byly jednak August Comte, jednak Karel Marx a jednak Søren Kierkegaard. Jo? Všichni tihleti tři jsou v jakémsi smyslu obsaženi u toho Majora, i když, teď jsem si uvědomil, Marx tam nebude. Jo, z čistě sebezáchovných důvodů si Major nedovolil, já si nejsem jistý, jestli tam je nebo není, ale myslím si, že tam určitě není, protože aby si marxisti nechali od nemarxisty Majora kecat do Marxe, to on věděl, tomu dokonce asi Milan Sobotka, který byl jeho učitel, přítel a ochránce, tomu jistě poradil, aby Marx se vynechal, že to je tak významný myslitel, že nepatří do té rady. Jo? Ale Kierkegaard tam je a August Comte tam je a bez nich to celý jako nemůžeme pochopit. Nemáme důkaz, že se na těch přednáškách tihleti tři pánové potkali. Možná, že ne. Ale v té době se vyskytovali v tom berlínském prostředí a na ty přednášky volně chodívali. Jestli se tam seznámili, jestli spolu diskutovali nebo ne, to nevíme. Ale důležité je,
že všichni tři byli z těch přednášek opravdu otrávený a naštvaný. Neboť Heglovi, když se dostal do toho stádia absolutního vědění, vyšlo, že to, kam jsem já teďka dospěl v tom roce 1805-7, to, co je teďka kolem nás, to je to, co má být. A co to bylo? Co bylo to společenství, které udělalo Hegla profesorem a dalo mu nejdůležitější katedru filozofie v zemi? No to byl pruský stát. Takže vlastně smyslem dějin byl pruský stát. No a teď jako ty Heglovy žáci se rozdělili na mladoheglovce a staroheglovce. Staroheglovci, ty si ještě mysleli, že Hegel byl vynikající, velkolepý myslitel, ale měl svý mouchy a zabývali se tím, který jsou to ty mouchy. A mladoheglovci, ty si mysleli, pryč s tím Heglem prušáckým. Jo? O tom, že Hegel je jeden z největších myslitelů celé tradice, o tom nemůže být pochyb, ale jako právě ti, kdo jsou velicí, na ty se jako s nás plivá, protože na tu velkou plochu se spíš trefí, než na nějakého trpaslíka. Ale jo, takže každý z jiného ohledu, Kant na heglovský bázi, a Kant byl vlastně ortodoxní hegelián, vybuduje pozitivismus. Marx byl ještě ortodoxnější hegelián než Kant, i když říkal, že postavil Heglovo učení a Heglův systém z hlavy na nohy. Jo, jakože, Hegel to všechno napsal úplně dobře, ale celý to obrátil. Tak jsem ho to vzal a obrátil jsem to, ale jinak to nechal vlastně úplně stejný. Jo? A Kierkegaard byl asi nejradikálnější z těch myslitelů. Jako Kierkegaard došel ke stanovisku, že ta Heglova filozofie je ve stejném smyslu vše zahrnující, jak si myslel Hegel, jako všemíjející. To si myslel Kierkegaard. Kierkegaard je vlastně neprofesionální filozof. Považoval se za literáta a řekněme možná náboženského a estetického myslitele. Ale je to nejvýznamnější duch, který vedl ke zrození existenciální filozofie, která vznikla dávno po Kierkegaardově smrti, ale vznikla u autorů, který Kierkegaarda většinou četli a obdivovali. Velmi pozoruhodně se z toho Majorova textu také dovíte, že v této souvislosti se odvine v 19. století pokus nechat toho Hegla bejt a vrátit se tam, kde to bylo v pořádku. Tomuhle pokusu se říká novokantovská filozofie. Jo? Jako skoro tři čtvrtě století po Kantově smrti se lidi, kteří nemohli být jeho žáky, jo? Lidi, kteří přišli k jeho dílu dávno překonanému Heglem a jinými, se k němu vrátili, opustili ty pozdější stanoviska a vybudovali novokantovskou filozofii, která vydržela na piedestalu 50-60 let a ještě před válkou byla jako velmi nosná. No, a ty lidi a co oni dělali, to bychom měli alespoň tak trochu jako v povědomí mít a podívat se na to. Číst to je obtížný, i když některé ty práce
jsou jako vynikající. Pak ten novohegelovství. A teď jsem chtěl novokantovství. Pozor, ale zároveň v tom 19. století, kdy to novokantovství vlastně chtělo zazdít to pokračování Hegla. Nechme to. To, co udělal Hegel, nikam nevede, a nebo to vede do špatných konců, podívejte se na toho Marxa, podívejte se na toho Konta. Obě tyto filozofii zrozené cesty říkají, že filozofii je potřeba poslat do penze. Téma konce filozofie je tam provedeno do důsledku. Přesto jako reakce na novokantovství se objeví také myšlenka, které se říká nové hegeliánství, jako, a někdy se tomu také říká filozofie života. V kořenu této filozofie života je myslitel, který pro vznik těch Geisteswissenschaften v Německu znamená nejvíc. A ten se jmenuje Wilhelm Dilthey. Takový echt německý město, jméno, jo? Ale on teda z Anglii neměl nic společného. Kdo to jméno, komu to jméno něco říká? No jo, nebude to pro vás nic moc, ale tohle bych byl rád, aby jsme si uvědomili. Dilthey je teda myslitel konce 19. století a začátku 20. století a je muž, který hrál nejvýznamnější roli v takové velké německé diskuzi o tom, co jsou to dějiny. Protože, jako všimněte si, u Hegla vznikne ta myšlenka konce dějin, jo? A tedy vlastně ta myšlenka konce dějin je také myšlenka, která vede k tomu, že z filozofie uděláme vědu. A teď se najednou znova ukáže, že u Dilthaye, že věda je něco takového, co je v lepším případě neslučitelné s historií. V horším případě to musí být něco takového, že pokud má být historie nadále vědou, jo, tak musí být jiná, než jsou ty vědy, které se pozitivisticky vyznávají. Ano? Neboť v té době, jo, v Dilthayově, už je věda to, co hlásá pozitivismus. A jo, a teď prosím vás si uvědomte tu důležitou věc. Historie je věda nebo není věda? Jednoduchý můj výklad, takhle si to můžete pamatovat. Až do roku zhruba 1800, až do velké francouzské revoluce, historie v žádném případě nebyla věda. Kam patřila? Do literatury. Ještě lépe do umění, protože měla můzu. Jedna z můz se jmenuje historie. Je to tedy literární žánr, jak říkal kolega Žaloudek správně, je to literární žánr, je to způsob, jakým můžeme vyprávět o tom, co již není. Neboť poezie, zejména lirická, ta vypráví o tom, co se teď děje plně uvnitř. A vybuchne, ale tím, že to chytnu na papír, že tomu dám tvár, tak ono to takhle už bude vždycky. A dokonce, když si to po 100 letech mladý muž či mladá dívka přečte, tak to v něm zarezonuje
A jo, jako, a, jo, lirika je věčná. Epika je jenom způsob traktování, epika je blízká múza historii, protože ona také vypráví o minulém, ale vypráví o minulém bájným způsobem. Zatímco historie se snaží vyprávět o historii jako takovým, o tom, co bylo, normálním způsobem. To znamená věcně. Ona se týká těch věcí, které jsou jakoby záchytné. V této fázi jsou dějiny. Dějinami na toho panovníka, který nám teďka vládne. Nebo všechno důležité, co se v dějinách stalo a nás se to týká, to se stalo za vlády toho posledního panovníka. A alternativní postoj je, no ne za vlády tohohle posledního panovníka, ale té naší dynastie. Jo? Jako, takže když se učili dějiny za Rakouska a později za Rakouska-Uherska, tak to byly vlastně dějiny Habsburků. A když Habsburská říše zanikla, tak dějiny, jak se začaly učit na českých školách, byly dějiny Přemyslovců a eventuálně Jagellovců. Jo? A pak vlastně jakýsi mýtus o tom, jak jsme 300 let trpěli pod botou Habsburkovou. Jo? Takže po roce 1800 se z historie chce stát věda, ale nepovedlo se jí to, protože do toho komtovského rozvrhu se historie vůbec nedostala, patří do toho druhého stádia teologicko-filozofického, a ta disciplína, která má na starosti to společenské, se jmenuje sociologie. Jakoby historie měla být nahrazena sociologií, protože pro ní je charakteristické to stejné, co je charakteristické pro všechny ostatní vědy. Z pozitivistického hlediska jsou dějiny vědy dějinami omylu. Jo? Proč bychom se učili omily, když se máme učit to, co platí, a platí jenom to, co už teďka je. Všechno předtím bylo špatně a to, co bude, to bude nepochybné a zase ta další generace zapomene ten omyl, který ta předchozí generace ještě pokládala za pravdu. Jsou to vlastně jakoby dějiny zapomínání. Pokud jste četli 1984 od George Orwella, tak tam vidíte, že tahle myšlenka tam je jakoby propracována do té dystopie. Historie byla teda nahrazena sociologií, ale ukázalo se, že to úplně neplatí a že historie se nějakým způsobem jakoby uchránila a v pozitivistickém zaměření existovala. To je největší český pozitivistický historik byl Josef Pekař. Také, jako když se na to odpovědně podíváte, to byl tedy opravdu pan historik a pokud jste nic od Pekaře nečetli, jakože jo, nečetl, nikdo nečetl Pekaře nic. No jasně, jako, jak byste k tomu přišli? Ty, co vás to eventuálně učili, od Pekaře nic nečetli, předtím se od Pekaře nic číst nesmělo, jo? Ale teda, když si chcete přečíst, jak má vypadat pozitivistická historie, tak si přečtěte Pekařovu drobnou knížku Kniha o kosti. Myslí se tím ten hrad kost.
Jo? Jako ono, když vám v některém semináři řeknou, že tohle máte číst a vy to pak čtete a to je, to jsou samý takový jako prkotiny. Jo? Jako, pozitivistická historie se snaží provést rekonstrukci bylosti. Bylost je to, co bylo. My tomu říkáme minulost, ale víte, když tomu říkáme minulost, to je pozitivisticky zatížené slovo, to je to, co jsme už minuli a na to si mě vykašlat. Zatímco, když tomu říkáme bylost, tak to bylo, ale to, co bylo, je od slovesa jest, býti. Jo? To znamená, ono to sice už bylo, ale má to nějaký význam pro to, co je. V gramatice je to rozdíl mezi plusquamperfektem, perfektem a imperfektem. Jo? My to v češtině moc nemáme, ale učili jste se jiné evropské jazyky, kde je ten, máme vlastně tři minulý časy. Ten minulý čas, který je minulý a v minulosti už skončil, tímto plusquamperfektem se zabývá která věda? Archeologie. Jo? Jako to v minulosti někdy začalo, v minulosti to také někdy skončilo a my už o tom, jak to bylo, vůbec nic nevíme. Ale pak se kopalo a kopalo, jo? A na něco se přišlo. Jo? Pak, jak se na něco přišlo, tak se začalo uvažovat o tom, jako, že by to mohlo být z té doby, kde se... Jo, nejkrásnější je příklad s tím Homérem. Jako, archeologie má za úkol zjistit, jestli to, co popisuje Homér, je historie. A Šlíman... vykopal, teda si myslel, že vykopal že našel Agamemnonův hrob. Jo. To, že to, co si myslel Šlíman, ani v jednom případě není pravda. Jo, ta Troja, kterou on vykopal, nebyla ta Priamova Troja. Ten Agamemnonův hrob nebyl hrob Agamemnona. Jo. Ale jako vidíme, že si to docela dobře mohl myslet. To je archeologie. Perfektum je minulý čas, který v minulosti skončil. Jo? Tohle je to, čemu my bychom řekli minulost. Jo? A tohle chtěl udělat pozitivismus. Perfektní. Je to. To, co je perfektní, je taky uzavřený. Jo? No, možná jsou nějaký šílenci, kteří se tím budou zabývat, ale nás se to netýká. Zatímco imperfektum, to je to, v minulosti začalo, ale ono to vlastně nějak neskončilo, ono to ještě teďka trvá. Jo? To je ta snaha zachránit historii. Z té pozitivistické diskuze, té diskuze o tom, jestli může být jenom pozitivistická historie, to je perfekcionismus, jo? To je perfektní. Pekař říká, musíme prostě omezit své bádání na to, co se z toho zachovalo. Jo? O tom dalším nesmíme spekulovat. Jo? Jako, naše poznatky o minulosti budou tedy kusé, jo? Jak je to v archeologii? Evans, víte, kdo to byl? Ten, co vykopal Krétu. Jo? Ten měl ještě představu, že když tam našel některý, jako třeba obrazy, nástěnné malby, jo? Tak, že by vlastně bylo správný, kdyby je domaloval.
ve stejném stylu. Jo. Dokonce si všimněte, že Evans se postaral o to barbarství z hlediska dnešní, ale, jo, že tam jako dozdil, dobetonoval některý ty zdi. Jo. To naopak teďka bychom pěkně štětečkem očistili, zakonzervovali, aby bylo vidět, že to tam není. Jako, jo, když máte dnešní památky v kostele, tak tam vidíte něco, a pod tím máte napsáno, který je to obraz, jo, ale že byste to tam viděli, to tam není. Předtím by vám to tam jako domalovali, jako když je vyšije. Jo, to, tedy pozitivismus, Evans je předpozitivistická myšlenka, vlastně Schliemann by s tím také souhlasil, asi, ale Schliemann to nemusel udělat. To, co on objevil, jo, jako ty zlatý masky, ty nebylo potřeba jako nějaký zlatý peníze rozstavit a zadělat ty díry, které by tam eventuálně byly. To bylo kompletně. Jo, jako to, jako, jo, poznatky byly pozoruhodné. No a teda ta diskuze, kterou iniciuje Wildthai, je diskuze o tom, zdali Geisteswissenschaften mají jinou základnu než ty Naturwissenschaften, ty duchovní, jinou než tu přírodní. A tam se rozejdou ty slovesa. Erklären, vysvětlit, je úkol přírodních věd, zatímco Verstehen, porozumět, je úkol těch duchověd. A základní věda v duchovědách od Diltajových časů není sociologie. Sociologie je základní věda ve společenských vědách a chce udělat všechno bádání o společenských vědách založené na matematice. Jo? V tomto případě na statistice. A jo? A proto můžeme říci, že to, čemu se dneska v těch společenských vědách říká kvantitativní výzkum, to je pozůstatek té pozitivistické tradice. Je mi rozuměno, ano? Zatímco u té Diltajovské větvy, Diltaj je od Comta vzdálen několik desetiletí, jak si lehce změříte směrem do budoucnosti, tedy je mladší. Jo? A teda, já jsem se s Diltajem neznal, ale z toho mála, co o Diltajovi vím, tak Comt mu ležel v žaludku jak nestrávený kámen a jako kdyby mohl, tak ho vyblil. Jo, jako netoužil potom ho strávit, ale ta situace byla těžká. Pozitivismus byl vládnoucí disciplína. Základní věda Diltajovské, ne společenský věd, neříkejte v tomhle souvislosti společenské vědy, říkejte duchovních věd. Jaká věda? Historie. A historie od této doby sestává ze dvou věcí. Musí to být bádání, které prozkoumá bylost, tomu se říká v historii studium pramenů. Ano, historik musí soustředit všechny prameny, německy Quellen, no, zdroje a kriticky je pojednat. To je důležité. Ale tím práce historika nekončí u pekaře, by tím ta práce vlastně skončila, tou kritikou. Ona musí pokračovat tím, že se k historii, k tomuhle tomu archiváři, k tomu tohle se pak jmenuje pomocné vědy historické, vědy o tom, jak pracovat s prameny. Musí přistoupit filozof dějin a ten s těmi věcmi něco udělat. Pamatujte si, že největší věc, kterou napsal Pekář, je kniha o Žižkovi. To je opravdu
unikátní záležitost. Ku podivu to vyšlo i v pozdním bolševismu na takovým tom hejzlpapíře. Jo, takový ten tenoučkej papír, takhle tlustá kniha, jako jedna z nejdůležitějších knih, který jsem četl, nádherná. Jo, ale jako předtím napsal knihu o Žižkovi Tomek a knihu o Žižkovi napsal Palacký. Jo, a tři knihy o Žižkovi. A můj kamarád a mladší kolega, nynější profesor Čornej, Petr Čornej, když byl úplně mladý, on je o nějakých 10 let nebo 15 let mladší než já, tak když byl ještě, když já jsem byl 45 letý, tak jemu bylo 35, řekněme, a byli jsme spolu na jedné letní škole tehdejšího IZV a jako Čornej, když se chystal domů, tak říkal, pospíchám, rozhodl jsem se, že napíšu knihu o Žižkovi. A já jsem mu říkal, co blbneš, jako o Žižkovi, jako po Pekařovi, k čemu taková kniha bude? Pro mě ta kniha o Pekařovi, co se napsal Pekař, jako definitivní. Jo? A Čornej říká, víš, podívej se na ty tři knihy v srovnání. Pramenné bádání o Žižkovi bylo uzavřeno už v Tomkově době. Teda už Tomek, jo, mezi těmi autory je několik desetiletí vždycky rozdílu, jo, ale už v té době, kdy psal tu knihu Tomek, jsme věděli o Žižkovi všechno, co se o něm můžeme dovědět, a od té doby už nepřišlo vůbec nic. No. Ale přitom, když vemeš tu Tomkovu knihu a tu Palackýho knihu, tak bys toho Žižku nepoznal. To si schválně přečete. To vypadá, že je úplně jiným člověku, který se náhodou jmenuje stejně. Jo? Všechny znamínka jsou, nebo skoro všechny znamínka jsou jinak. No, jako taky, jako u Pekaře. Je to nemlich tak, jako, ty jsou jinak, jsou úplně obrácený než u Palackého a ještě jiný než u toho Tomka. No a jako tedy, já teď vlastně napíšu knihu o tom, jak oni to kritizovali a proč jsou všechny ty knihy jiný. Protože jako to, co se změnilo, není to, co víme o Žižkovi. Ale změnilo se radikálně to, co si o něm můžeme myslet. Abyste věděli, jaký byl Pekař opravdu geniální autor a jak se nebál tu bylost interpretovat kriticky, tak v té knize o Žižkovi je například důkaz, že Žižka nebyl slepej. Možná se to, já to rád vykládám, neříkám vám něco, co vás bude nudit. No, to se ví, že při bitvě u Rábí mu pixli kuší do dubu, z dubu se odštípla tříska a co čer nechtěl Žižkovi do toho voka, co na něj viděl. Tak se z jednovokýho Žižky stal bezvokej Žižka a, jo, a teď říká Pekař, půl roku po bitvě u Rábí Žižka zmizel z kronik. Nezúčastňuje se ničeho. No bodeť by, když jeden oslepne, tak nějakou dobu trvá. Ale teď říká, po půl roce se objeví zase v čele vojsk, a ještě nějakou dobu, roka půl, táhne vítězně českou krajinou a vede ta vojska po paměti, jo, jako je sestavuje na těch jednotlivých bojištích, neboť ta bojiště všechna Žižka znal. A říká, to je přece blbost, kritika pramenu.
nekompenzovaný starec, osleplý starec, jo, je rozdíl, když je někdo slepej od malička nebo 50 let, jo, pak se naučí v určitém teritoriu, nejdřív v pokoji, potom v baráku, potom v ulici a potom třeba v celé čtvrti vyťuká si, co jsou holí ty cesty a, jo, a jako může potom udivovat tou svojí orientací. Ale nekompenzovaný osleplec, jo, půl roku po zranění, jo, ten se nemůže ani zpamatovat z té deprese. Jo? To je blbost, to takhle nemohlo být. Jo? No a teď, jako říká, máme tady jeden text v kronice, jak Žižkovi přivedli zrádce. Jo? Zrádce husitů, jo? Přivedli mu ho dva, chytli ho a Žižka měl rozhodnout, co s ním. A on byl dost, to byl to lapka. On byl dost hněvivý, takže se tak, a byl to jeho kamarád vlastně, jo, tak se tak rozuřil, že vytasil ten palcát a toho zrádce na místě tím palcátem upalcátoval, umlátil. A pekař suše poznamená, ty dva, co ho drželi, destriskovali. No představte si, nekompenzovaný slepec v ruce palcát a mlátí někoho, který taky jen tak jako nedržel, že jo, cukal se, jo, no, že by nemlátil taky chvílema ty dva, jo, to je divný. Ona si nebyl úplně slepej, to oko mu postřelili, ale trošku viděl, jo, to je dost důležitý. Protože to, že v něj udělali slepýho, to mělo naprosto podstatný důvod. Podívejte se, základní etos toho psaní husitského je etos, že na jedné straně oděná v tisících počítaná, na koních obrněná vojska elitní z Evropy bojují proti neoděným, blbě vyzbrojeným sedlákům, z toho tu a tam nějaká ženská a nezletilec ozbrojený prakem, jo? A opakovaně to vždycky dopadne tak, že na prdel dostanou ty rytíři a vyhrajou ty sedláci. No protože s nimi bojuje Hospodin. A proto do tohohle příběhu báječně zapadá ta myšlenka, že tuhle tu čelátku vede do boje slepej dědek. Jo, jo. A proto vyhrajou. Proto tam je potom ten příběh o bitvě u Domažlic. Jo, to už je po Žižkové smrti. Jo. Ale ta hrůza, kterou ty křižáci měli z těch husitů, byla, že začali utíkat, jenom slyšeli ten chorál Kdo jsou boží bojovníci, jo? Jo, to, že ty čísla těch rytířů jsou evidentně nadsazený, jo? To pravě právě Čorný. Čorný napsal v té knížce, píše, no podívejte se, bitva nahoře Vítkově, jo? Jděte se tam podívat, jo? Jo? To se, krajina, se tam nezměnila nijak radikálně. Jo? Já jsem bydlel 20 let na Žižkově, takže jsem si tam opravdu párkrát zašel, prohlíd jsem si to Čorný, mám naprosto pravdu. Tam se žádná bitva nemohla odehrát, protože by tam prostě nevešli. 100 000 křižáků tam bylo. Kde tam byli? Jo? A proti ním se bránili husiti v těch srubech a tam jich bylo 72, z toho 4 ženský, asi 8 kluků a Žižka, jo, proti těm 100 tisícům, jo, no, jo, no ale Černý Žižka, no tak jo, Špitálské pole, jo, ani tam se nemohli vejít, ale i kdyby se tam nějak jako naskládali, jo, 100 tisíc koní, víte, kolik to sežere sena, jo, a spočítá,
že kdyby tam bylo těch 100 000 koní, tak jim museli seno vozit až z Bavorska. Protože celá půlka království českého, ta jižní, byla zalesněna. Jako, že by tam byly lány a že to jako celý posekali a odvozili těm koním nějaký kulový. Jo? Jako, ten počet je nepochybně přehnaný. Jo? A proto Šočerny napíše, žádná bitva na Vítkově se nekonala, byla to šarvátka. Jo? Těch padlejch bylo pár desítek. Jo? A, ale význam toho, jako, oni si mysleli, že je sfouknou. No, nesfoukli. Nesfoukli, jo. Důležitá součást toho příběhu je to, že jako tam Žižka málem přišel o život. My to všichni máme z Otakara Vávry, jo. A taky v Otakarově Vávrově pojetí, to je proti všem, všichni starší jste viděli, proti všem, to je i na Jiráskovi, jo. Nedávno jsem ten film znovu viděl a na konci, nevím, jestli to byla ahistorická poznámka, bylo, že při natáčení tohoto filmu nezahynulo žádné zvíře. Jo. No, to je jako opravdu ty, který se tam řítějí, ty koně, z toho svahu byly asi tři a údajně to bylo vzatý z toho filmu Lovci mamutů, jak je tam připali, a je to trik udělaný, jo, jako. No, tak tolik jenom na vlastně uvedení do té problematiky. A teď se prosím vás, pojďme vrátit do toho našeho základního výkladu a vzpomeňme si, když jsme ve výkladech u Platona a Aristotela mluvili o tom, co to vlastně dělá ta duše. Vzpomenete si, že jsem říkal, že duše u Aristotela je jakýmsi způsobem pós. U Platona je to hranice, jak víme, chorismos, protože chorismos je to tak, že jednou stranou je to přivráceno tomu, co se proměňuje, a druhou stranou je to přivráceno tomu, co se neproměňuje. Já to vemu, kdyby to byl nějaký zblouděl pins. Helice, pane Konečný, já jsem na přednášce, vy jste mi sem vlez, zita přijede zítra, nejdřív přijede k nám a potom k vám, jo? Když tak já vám zavolám odpoledne. On říkal, že zajede k vám po 4. hodině, že jste říkal, že jste doma, on u nás bude předtím. Jo? Jo? Prosím, naschánu. Omlouvám se, ten netrpělivý pan Konečný Doubravčit, zítra nám má můj kamarád přijet ptáky a on nechce čekat, až mu je přiveze, neboť si myslí, že ho ošidí, a takže bych chtěl, aby při předávání ptáků jsem byl já, abych dal pozor na to, aby ho neošidil. Tak, to bylo tendenční interpretace pro pozůstalé. A duše je jakýmsi způsobem hranice u Platona. U Aristotele řekne to též, ale jakoby zevnitř. Jo, ona je teda, duše inhaluje nevtělená to, co je věčné, a zabývá se vtělená tím, co je dočasné. U Aristotela je duše pos, protože ona se zabývá úplně vším. Ty dva výroky, ačkoliv to vypadá, že jeden říká to a druhý říká tamto, jsou naprosto souřadné, říkají to též v nějakém jiném kontextu. Jakým způsobem je duše všechny věci? Aristoteles na jiném místě říká, místo všech věcí je v duši. Jak je místo všech věcí v duši? To neznamená, že všechny židle z této místnosti jsou v té mé duši nebo v Lucíně duši, jo? Části v Lucíně i v mém případě, v některém případě i součástí našeho pozadí. Ale on tím chce říct, že v naší duši je to, že poznáme židli od stolu a od flašky. No. Tomto smyslu, takovýmto způsobem je duše těmi věcmi.
My bychom moderně řekli ve způsobu intencionální identity. Takhle už to bylo ve scholastice. Ve způsobu intencionální inexistence, takhle by to řekl Brentano. Ve způsobu intencionality jako tématu pro prohloubené, neomezené studium způsobů, takhle by to řekl Husserl. Ale tento vztah ve všech těchto případech je nějakým způsobem identita. Není to vztah mezi dvěma nebo více, který by měl charakter nahodilosti. Ty dva, to prožívání a to prožívané, do sebe pasujou. No. A to takovým zvláštním způsobem, který my známe z techniky. Jo. Všimněte si, že takový obrovský technický antropomorfní vynález je šroub a matka. Jo. Jako oni do sebe pasujou, jo. Dokonce jako to podložka, to není něco jako primeros. Jo. To neslouží počení, ono ho to vlastně upevňuje, jo, jako dá se to zafixovat, jo, tak věci, jako a to, že jsou snímány, to k sobě nějakým způsobem patří pevně. A tedy, jakým způsobem je možné, že něco jako věci se může samo od sebe ukazovat, vystupovat na takovém fóru, říká Patočka, jako je psyché. Jak je tohleto všechno možné? A tady se dostáváme k tomu ve filozofii nejzákladnějšímu. To pragma auto filosofia. To si pamatujte. Věc, o kterou běží. Ta přednáška, kterou tady teďka jakoby zahajuju, tam to byla jiná přednáška, jenom uvedení do toho našeho výkladu, ta se u Hegla jmenuje věc, o kterou běží. Oč běží ve filozofii? O to, že duše je jakýmsi způsobem pos, že to k sobě to vnímané a vnímání patří. A tohle je, to pragma auto, filozofia, je formulace ze 7. listu Platonova, kde Platon hovoří o tom, že záležitost věci filozofie je něco, co rozumný filozof, rozumný člověk se bude bránit svěřit písmu. Napsaná myšlenka je jako mrcha, která leží a čeká, až ji ten autor jako vysvětlí. Je to velký a nedorozumění navždy vystavený pasus, kde Platon hovoří o nejvyšších úkolech filozofie. Používá tam termínu ta protates physeos, to první z toho, co je od slova physis, vznikání. Physis znamená bytí, vůbec principy bytí, a to je úkol pro řeckou filozofii. Počátky, z kterých všechno jest, vzniká a poznává se. Platon se v 7. listu vyjadřuje ironicky o pokusu toho sicilského tyrana, minulý týden jsme o tom, tento týden jsme o tom mluvili v přednáškách, se snaží napsat, nebo slibuje, že napíše ten spis, který Platon na té přednášce řekne, že od něj nikdy nebude, tak Dionys říká, já jsem tě tady poslouchal 2 hodiny, tak když to nechceš napsat, chápu, že jsi jiný, tak já to napíšu. No, jo. A on mu říká, no tak u té zkoušky, u té pejry si propad. Ty se na to, aby jsi byl v ladách, exemplárně nehodíš. Filozof je tady od toho, aby trpělivě s těmi adepty na vládu,
tu zkoušku provozoval v naději, v neutuchající naději, která je ale de facto vlastně beznadějná. To s těmi adepty na vládu furt musí zkoušet. Jo? To je jako, jo, rozumíte, to je to, tohle je ta péče o duši, jako ta šance učitele na to, že to pochopíte, není moc velká. A i v té nemoc velké šanci je ještě 95, 99 možná vyšší procentní pravděpodobnost, že vy to pochopíte tak, že ne, že se rozhodnete tu vládu v té obci převzít, jo, ale že se rozhodnete následovat toho učitele a stát se učiteli. Ta šance tam není příliš početná, ale je tam, jako, jo, jako mohu na sobě osvědčit, že já jsem tohleto prodlévání u věci samé vyhodnotil tak, že jsem se rozhodl, ačkoliv jsem v průběhu svého studia na Filozofické fakultě několikrát měnil obor, tenkrát ještě byly obory učitelské a neučitelské, abych se dostal na neučitelský obor, neboť jsem se v průběhu toho studia děsil toho, že bych měl někdy učit. No ale posléze se ze mě řízením osudu s velkým opožděním učitel stál a nelituju toho, jo, je to dobře. Ale jako vlastní smysl není vychovat ty pokračovatele toho učení. I když, jako, když je nevychováme, ta moje generace, tak ten proces péče o duši zanikne bez možnosti nápravy, co se už nikdy jako nepovede. Tento jako více než biologický, tento ideový druh duchovních lidí prostě vyhyne a on se z prostých textů, říkají ty naše podklady, jakoby vyvodit nedá. Ten se musí předat jako nějaký zážitek. To je to společné prodlévání u věci, v diskuzi, až přeskočí jiskra, která se pak už živí sama. Já tomu říkám aha efekt. Jo? Kdy vám to dojde, a pak už je to na vás. Jo? Jako filozof se, duchovní člověk se stává, se pečuje o svou duši tak, že se stará ne o tu svou duši, ale stará se o duše jiných lidí, to je jeho úkol. Jinak by to s ním všechno jako po pár desetiletích skončilo. A nic. Zůstala by v krajním případě kniha nebo knihy, ale ty leží jako mrchy, nikdo se jich nedotkne. Zatímco, když ty knihy budete mít v rukou vy a prošli jste tím a efektem, no tak se jimi budete nějak zabývat. No ale úkol toho, proč jsme se do této věci pustili, byl ten Platonův úkol, že jo, my jsme říkali v té přednášce, že po smrti Sokratově musí Platon řešit otázku, jak by musela vypadat obec, aby v ní duchovní lidé nemuseli umírat tak, jako umřel Sokrates. Odpověď je jednoznačná, byla by to taková obec, které by filozofové museli vládnout. Kdyby se ale filozofové chtěli zvládnout, se zmocnit vlády, stali by se sofisty, proto jako Platon nejde do politiky, založí akademii a vymyslí ten systém zkoušky, kterou ty adepti mají složit, protože jako stačilo by, kdyby k té dosí politiky vstoupili lidi, kteří na to mají tuhle tu duchovní kvalifikaci. Ale ta zkouška je blbá tím, že není znám případ, kdyby jich jako někdo z těch budoucích vládců opravdu složil.
No, taková zkouška, kterou, když ji někdo složí, tak se bohužel na tu filozofii, na tu politiku vykašle a věnuje se filozofii. Což je jakýmsi způsobem škoda. My jsme kdysi měli velký spor s Vencou Bělohradským, který je o rok starší než já, byli jsme spolužáci a kamarádi už ve studiu, a on mě v tom sporu mě říkal, hele, vykašli se na filozofii, jako tebe je pro tu filozofii škoda, ty by si se hodil do té politiky. No. Pak když se vrátil po 20 letech, jako, a říkal, víš, když jsi se toho nechopil, ty, tak jsem se rozhodl, že se toho chopím já, jo, a mohli bychom si to ještě rozdělit. Jako, já teďka vybuduju tu bázi pro ty pravičáky. Tenkrát on se vrátil do Česka, jakože bude hlava pravice, a myslel si, že vytvoří tu hradní politiku, protože Havlova politická koncepce, to je recepce Bělohradského. Jo? To mohu intimně dosvětličit, protože jsem se na zrodu této koncepce podílel. Ivan Havel, když mu posílal dopisy Olze, když jako Olga psal Ivan Havel dopisy Václavovi do vězení, tak se dostával do potíží s tím, co mu furt má psát. A tenkrát Bělohradský poslal tu svoji knihu Krize eschatologie neosobnosti, a já jsem navrhl Ivanovi, že mu budeme tu krizi eschatologie neosobnosti do té basy posílat. Jo? A Ivan, jako vždycky měl ten dopis, napsal, tak jsem, Vašku, přemýšlel, jo, a napadlo mě, a následuje 5 stránek Bělohradského, co napadlo jako Ivana, teda Olgu, jo? Protože on to píše jako Olga, a proto se to pak jmenuje, jo, to jsou dopisy ne Olgy, ale Ivanovi. A na Václava to mělo, ona to v tom vězení měl dostatek času, mělo to na něj ohromný vliv, takže když se Venca vrátil, tak se čekalo, on to taky čekal, že se stane hradním filozofem. Jenomže Venca se v té době nevrátil jako autor krize eschatologie neosobnosti. Měl za sebou 20 let univerzitního působení, nebo 15, jo? A už byl někde jinde, už to byl postmoderní myslitel. Zatímco Havel byl v té době ovlivněn tím Bělohradským, který mu neúplně porozuměl, a to si myslel. Oni se na tom hradě taky pohádali. Jo. Jako, najednou se ukázalo, že Bělohradský jako teda se vrátil, aby se tímhle stal, ale tím se teda nestal. No a tak začal psát do mladý fronty ty podčárníky, a jo, to si najděte, to potom vyšlo Kapitalismus a občanské cnosti, to je jedna z nejlepších Bělohradského knížek. Jo. A tehdy to bylo v parlamentu tak, že kdo neměl v kapse středeční Mladou frontu, to byl odznak příslušnosti progresivnímu křídlu. Neskoumalo se, jestli to četli. Většinou to byli lidi, kteří teda to číst nemohli. Ale jako, když to měl v kapse, tak bylo vidět, že to je náš člověk. A já jsem v té době podnikl takový experiment, téměř politický, že jsem přijal nabídku vyučovat filozofii na nově zřízené policejní akademii. No, ta byla zrušena vysoká škola SMB, ty lidi, co tam byli, tak většinou vyházeli, založili novou školu, a ukázalo se, že tam nemá nikoho, kdo by učil filozofii. Pak jsem podepsal smlouvu, že tam budu 2 semestry učit. Filozofii. Já jsem tenkrát měl asi 6 asistentů, pro který jsem neměl práci. Tak jsem říkal, uděláme to tak, že já udělám přednášky a semináře budou dělat ty moji asistenti. 300 prezenčních, 300 kombinovaných policajtů. Jo? Venca Bělohradský přitáhnul
600 kapitalismu a občanských ctností a prodával je v té posluchárně policejní akademie a každý mu se podepsal do té knihy, protože on měl ten kapitalist, jako on nikdy neprodal tolik výtisků své knihy, jo, jako on se byl úplně nadšený. Dokonce slíbil, že přijde na diskuzi, přišel potom na diskuzi, jo, a oni to všichni museli přečíst a zpracovat. A ti moji chudáci asistenti to museli všechno opravit. Já jsem si dlouhou dobu skovával ty práce, jako jsem si dokonce říkal, až budu mít jako čas a budu v penzi, tak tyhle ty věci zpracuju, to je jako pozoruhodný vliv, jako, jo, jak jsem tady říkal, že svobodu zajímalo, to jak takový piknický, jak na něj bude působit na piknický typ filozofie, tak tam bylo mnoho piknických typů, ale tam byly jako lidi, kteří třeba měli za sebou 30 let na vraždách, jo, jako kriminalisti, to nebyli žádný estébáci, jo, to byli jako policajti, kriminalisti, vesměs docela prýma lidi, jo, jako vytvořili se takový pozoruhodný vazby, doteďka tu a tam ještě, no už ne, posledních 10 let už ne, oni jsou všichni v penzi, jo, anebo už je od té policie vyháněli, ale potkal jsem před pár lety na Karláku, jak je ta budova, tak tam ved nějaký takhle v želízkách měl jedno želízko na ruce, na druhým ved toho delikventa a jo, táhnul toho delikventa, volal na mě, pane docente, tak jsem se zastavil, přitáhnul toho delikventa, já vám zrovna chci pozdravit, jo, počkejte, já si musím přehodit želízka, abych vám mohl podat ruku, no tak, jo. Když nám vykradli chalupu v Brtníkách, tak jsem říkal, že každý dobrý skutek má být potrestán, jak pravý Švejk, takže to, že učím policajty, mělo za nás tady, že nám vykradli chalupu a po té přednášce, na té přednášce zvedl ruku muž, který se jmenuje kapitán Noga a já jsem říkal, jo, jsem říkal, kdo něco chce říct, zvedne ruku, já mu dám slovo. On měl filozofickou otázku, kde máte chalupu? Jo. A já jsem říkal, no v Brtníkách. Vím, kde to je, vím, děkuju. Na příští přednášce přišel, říkal, tak už ho máme. Jo. Já jsem přes mladiství provinilce v České Lípě, tak jsem si říkal, že to bude Horvát, jo. A taky byl, jo. Takže už máme všechny ty věci, co nám ukrad. A jo, no, tak to je teda, to je, jako vidíte, co může taková filozofie jako praktického přinést, no, ale jo, no teď si představte, že ovšem z Bělohradského, který, on říkal, ty by si měl udělat tu sociálně demokratickou pozici. A já jsem říkal, že co, já na to nemám prostě ani čas, ani myšlenky, já prostě jsem se dal do toho učení a baví mě to a jde mi to docela snad, takže to hold, jo. Tak on to potom musel udělat sám, protože on pak začal dělat ty zelený a on úplně změnil tu stranu, jo. No, zvláštním způsobem je to totiž to, že jakmile se rozhodnete do té politiky vstoupit, pak se s tím vaším filozofickým působením něco stane. Nutně se musíte do jisté míry stát sofistou, což se tomu Vaškovi stalo. Jo? Jako, musím říct, že sice máme spoustu společných splínů, ale jako v mnoha věcech mu nerozumím. Jako vždycky to přikryju tím kamarádstvím a jako říkám si, že každý jsme nějaký, ale jako dlouhou dobu jsem si myslel, že vlastně jo, to byl nejtalentovanější člověk na filozofii v naší generaci, v mý generaci. Ale ten úkol ho minul. No, stane se. Platon tedy nikdy nenapsal filozofický spis v tom základním smyslu. Jeho dialogy
jsou hypomnémata, to si pamatujte, umělecky formulované zápisky o diskuzí, které mají charakter stylizovaného zpřítomnění práce vykonané diskutujícími akademie. Já to obvykle, tohle je pasočková formulace, já to shrnuju, které shrnují to, jak se v akademii problematizovalo, jak se chápaly problémy. Nejsou to pojednání filozofická v našem slova smyslu, mají podnítit a ukázat, jak se žije ve filozofii, zpřítomnit průběh určitého problematizování. O těchto věcech, píše Platón, ode mě není žádný spis a žádný nebude, neboť to se nedá vyjádřit jako ostatní matémata. Matémata, jo, máme hypomnémata a matémata v Řecku. Jedno vědění je učitelné, to jsou matémata, a druhé vědění je neučitelné, to jsou hypomnémata. Hypo je ta zeslabující předpona, která znamená, známe ji ve slově hypotéza, teze je věta, zatímco hypotéza je jakási podvěta, to jo, nějaká podmiňovací věta. Za určitých okolností to platí takhle, ne, že to řeknu oznamovací větou. Matemata znamená vědění, které je učitelné, které se můžeme naučit a dá se do mysli přenést. Je to moderně řečeno objektivní vědění, to, co Bernard Bolzano označoval jako věci o sobě, pravdy o sobě. Když je něco o sobě, tak to znamená, že to platí za všech okolností. Petr Vopěnka ve své knize Rozpravy s geometrií říká, že ve staré češtině bylo sloveso, které jsme zapomněli. A to sloveso se jmenuje osobiti. Osobiti je sloveso, které vyjadřovalo to, co je o sobě. My z toho máme to slovo osoba. Osoba je ten, je individuální podstata, jak jsme si říkali s Béciem. Individuální podstata, to je kontradikce v adjektu. Podstata musí být obecná. Ale člověk, který chápe sám sebe, je individuální podstata, stojí sám o sobě, je samostojný. Víte, jak se řekne samostojný německy? Selbstständig. Jo? Selbstständig. A teďka prosím vás, v němčině si píší někteří lidé do rubriky, v těch dotaznících do rubriky zaměstnání, si píšou selbstständig. Jo? Co tam píšeme my? Osobeče, správně. My je osoba samostatně, výdělečně činná. To je v zásadě úplně dobře. Jo? Ale někteří tam píší podnikatel. To je úplně nesmysl. Podnikatel, to je ten, který dělá podniky. Jo? Nebo zachází v podniky, ten není, jo, pište si tam, jako tady inženýr Žaludek OSVČ, to je správně, to je dokonce ten, kdo to navrhl, já jsem to nebyl, ale já bych na to nepřišel, že se to tam takhle píše a že to znám, protože to často vidím a dokonce to i sám píšu. No a já nikde nepíšu OSVČ, protože jsem OSVČ jenom na vedlejšák, takže jenom dneska budu psát s Františkem Daně, pak budu potom vypisovat tu přílohu OSVČ, protože jinak píšu ty daně, co jsem jako učitel. Ano. Tato a la matémata, reton hos ta a la matémata.
to je to, jak je definovaná matematika. Ale tyto Hilton, hostá alá matematika, nejsou vypověditelná slovy, protože máme jenom jedna slova a máme vedle těch principů ještě to, co jsou, co ty principy osobňují, jak jsou realizovány, a tudíž vždycky může dojít při těch jedněch slovech k nedopatření. To je ten problém sedmého listu. Z diskutujícího spolubytí, ze společného zžívání se s tou věcí, o kterou běží, perito, pragma, auto, věc se musí sama ukázat, ona se musí toho našeho podnikání zúčastnit. Ne, že my ji musíme pochopit nebo uchopit. Víte, to slovo pochop neboli pojem, to slovo pojem má ošklivou etymologii v češtině. Kanec pojímá svini. Jo, je ta etymologie. A jako je to ještě z doby, kdy v tom aktu se svině na tom pojetí nepodílí. Protože ten, kdo, jsou pěstitelé prasat, jo, většina z nich má doma akorát svině. Jo? A když tu svině připustí, tak od toho, co má toho kance, to, ten mu přiveze toho kance k té svině a ten kanec tu svině pojme. A to dost jako teda bez ohledu na to, co si ta svině o tom myslí. To je jako, to je šup, šup. A jo. A té svině se to vlastně z hlediska toho pěstitelství prasat netýká. Já vím, že teďka si všichni říkáte, také se říká, pojali ji za manželku. Souvislost tu nějaká je, ale buďte klidní v tom smyslu, že to je přejatá souvislost. Bohužel, jako, tam se tomu rozumí špatně. Velmi důležité je, aby to, k čemu dojde, to slovo pojem znamená, že tím je ta to slovo pojem říká, že ty věci, kterou jste tím pojmem pochopili, se to už netýká. Neboť vy o ní víte víc, než ona je. Vy o ní víte všechno. Jo? Jako, jo. Také se někdy místo toho pojali za manželku je poznalý. Jo, to ještě horší slovo. Poznat něco znamená, že už vám na něm není nic neznámého. No, a když máte doma takovou, co jste ji poznali, jo, tak vlastně o čem to potom dál má být? To je potom otrava. Jo, ale jo, pozor, Röntgen, Röntgenovič Röntgenov objevil Röntgen, byl to sovětský občan, již ve století 17. A to jednou přišel z hospody domů a říkal, stará, vidím ti až do žaludku. Jako důkladně jsem tě poznal, naval prachy. Jo. Ale takže, jako jo, tam je důležité, aby toho, tady se nemá to sloveso pojímati, interpretovat tím způsobem, kde jde o něco, čeho se to pojímané a to pojímající, to pojímané se musí toho pojímání zúčastnit. Jo? A je velmi důležité, aby vlastně z toho pojímaného
z hlediska toho pojímaného, to pojímané bylo pojímající, to pojímající bylo pojímané. Jo? Tohle je taková jako důležitá věc, omlouvám se za ty asociace, ale to není tím, že jsem chlípník. To je tím, že ta jazyková výbava se vytvořila s touhletou chlípnou, co jsem já nevymyslel. Ten jazyk je v tomhle ohledu jako mnohem starší, než já jsem, a ta intence tam je zřetelná, čitelná a velmi nebezpečná. Ano, tedy věc sama se musí ukázat, zúčastnit se, a to se stane tak, že náhle, jako když přeskočí jiskra a zanítí se světlo, ta věc sama se zanítí, to společenství je tady nezbytné, ale nestačí, vznikne světlo v duši a pak už se živí samo sebou. To je sice záhadný výrok, ale ukazuje, že věc, o kterou běží ve filozofii, je spojena s psyché, která má možnost v jistém smyslu být všemi věcmi. Ano, všechny věci jsou v psyché v podstatném, bytostném, nikoli nahodilém vnějším vztahu. Věci jsou ve vztahu, který se blíží k identitě, a na základě toho se věci ukazují. To je to fajnetaj, to ukazování se. To ukazování se dá jistým způsobem studovat. A tak jsme se dosud v tom, jak se zabýváme fenomenologicky vybudovanou filozofií, je dosud studovali. Ale v této přednášce se chceme pokusit ukázat, co je problém toho pragma auto. O této problematice Platon dobře ví a my můžeme shrnout. O filozofii nejde psát proto, že se nedá věřit slovům. Máme jenom jedny slova, jak jsem říkal, jen jeden způsob, jak vyjadřovat na jedné straně tou pragma auto, věc filozofie, a na druhé straně všechny ostatní věci. V tom období filozofického rozštěpu od Descartových časů se dokonce to subjektivní a to objektivní ocitli jako ve dvou samostatných rovinách, a teď převládá přesvědčení, že buď důležitější je to objektivní, a od toho subjektivního máme v podstatném smyslu odhlédnout, nebo naopak. Jo? A subjektivismus, iracionalismus a tyhle ty věci, to jsou, odtud se pak stávají tahle ta slova, která mají původně neutrální význam, se stávají nadávkami. Dneska se ovšem v jistých kruzích považuje i to označení za objektivní, za nadávku, jo, jako, no, v jakém smyslu to nadávka opravdu je, protože to objektivní, to je takové, že to platí za všech okolností a bez zbytku a přesně, no, to se týká jenom určitých entit, které se v normálním běžném životě kolem nás vůbec nevyskytují. Proto také věda, a teď neříkám žádné kacířství, věda je o ideích, věda je o obecném, o konkrétních i soucnech nemůže být žádná věda. Jo? Jako, vy musíte nejdřív z těch jednotlivin udělat předměty, abyste se jimi mohli zabývat. Jo? Jako, ne. Nemůžete operovat jako lékař Marušku Levínskou,
jo, nebo Alex Broskovou, nebo kohokoliv jiného z nás, aniž byste napřed z té jednotliviny udělali něco, co jednotlivého vůbec není. Jak to uděláme? No použijeme nějaký éter nebo chloroform nebo nějaký jiný preparát a připravíme dotyčnou před tou operací o vědomí, tím z ní uděláme tělo, jo, a to tělo můžeme operovat. Jo? Dokonce to jsou popsány případy, kdy ten lékař může operovat sám sebe, udělá si lokální anestezii a při výpravě do Arktidy si odoperuje zánět slepého střeva, protože jinak to nejde a přežije to. Jo? Ale jo, jako, uvědomte si to, že to není tak, že Maruška nebo Alex nebo kdokoliv z nás, když je mimo sebe, jo, je v limbu, jo, že není sama sebou. Ona není sama sebou. Jako, protože sama sebou je jenom, když je při vědomí. Jo, jako, v tom stavu, kdy je jako na přístrojích, to je jako na přístrojích, jako není sama sebou, no, nenese za sebe žádnou odpovědnost. Chce říct, jo? Jako ona není v tom okamžiku není osobou. Jo? Jako proto jako je s ní možný dělat ty operace. Jinak, no jinak si představte to, jak kdyby to tenhle ten lékař neměl zabudováno v sobě, jak by jí to mohl udělat? Takovou hroznou věc, že třeba jako rozpáře břicho. Jo? No, co pak je to Jack rozparovač? Jo? Jack rozparovač, ten není v této pozici, ten likviduje, ten, jo, ten subjekt, jako, ten neudělá potom to, že to úhledně zašije a jako dokonce udělá to tak, že není ani nic patrného a všechno, co vevnitř bylo špatně, je teďka dobře, eventuálně to tam je dokonce inovované, šoupnou tam novou ledvinu nebo jo, jako, nebo vyndají něco, co tam nemá být, třeba slepí se třeba. Jo, tak aby jsme si rozuměli, tohle je teda pro každou, ke každé věci, ke které se chceme dostat, nestačí otevřít oči a je to tady, ale musíme k ní najít přístup. A to je to, co Platon nám chce popsat. Pro každou takovou věc je slovo nezbytné, u každé věci, kterou chceme zachytit a o které si chceme udělat jasno, musíme vždycky znát tři věci. Slovo neboli jméno, za druhé logos neboli výměr a za třetí obraz, který nám umožní si to představit. K těmhle třem věcem na pólu subjektu patří také tři věci korelativně, mínění, řecky doxa, aletheis doxa, pravdivé, korigované, dosažené mínění, kterému se říká soud, správný soud, a nakonec poznání v definitivním, ve vlastním smyslu. Episteme kai nous, by řekli Řekové. A to je právě to, co nás naučil říkat Husserl. Onoma je jméno, jemuž rozumíme. Logos je výměr určení toho jména. Co to znamená? Když chci promluvit o věci, musím užít jména a nějak je určit. Jo? Kružnice je to jméno. Kružnice je místo, jo, bodů, stejně vzdálených od bodu,
zvaného střed. To je ten výměr. A jo? A jo? No. Teprve v jednotě těchto těch tří složek na obou polech je možné to, čemu říkáme epistéme. Když se mi věc dostaví před mysl, není to ještě aletres doxa, věc se dostavuje před mysl v nenázorné podobě, pravdě. Epistéme, názorná pravda, je nejblíž tomu, co říkáme pragma auto. Věc zde přítomná, neboli její idea a její ideový vztah. Máme tedy objektivní stranu, onoma, logos, idea, a subjektivní stranu, doxa, aletes, doxa, episteme. Stupňovaný. Jo? Té objektivní straně bude Husserl říkat noema, a té subjektivní straně bude říkat noesis. Ale my nejsme ještě u Husserla, jsme 100 let před Husserlem u Hegla a jo, už teď vidíme, že to, co nám chybí, je sledování, jak tyto věci spolu souvisí. To je totiž, to není tak jednoduché, je to vrstevnaté a musíme sledovat jakoby vlastně, pokud možno současně, co se děje na tom pólu subjektu a na tom pólu objektu. To pojmové vyjadřování převzali filozofové v Husserlově osobě od elektrikářů, jo? Jako v teorii elektřiny máte ten pól záporný a pól kladný, jo? A víte, co musíte na kterém pólu udělat a jak se to k sobě má dohromady a víte, že nemůžete ty póly od sebe svévolně oddělit, jako jenom jsou-li nějakým způsobem vůči sobě zpěty, děje se ten proces, kterému říkáme elektřina. Tak, můžeme říci, že tato problematika, jak jsme si ukázali, je neobyčejně stará. Téměř 2500 let stará. A tato problematika se v dějinách opakovala, aniž by se podstatněji prohloubila, ale nejhlubším způsobem se před Hegelem objevila u Kanta. Když Kant říká, že názor a myšlení jsou k sobě podstatně a úzce vztaženy, neboť myšlení má vztah jenom vzhledem k názoru. Jako nemůžete myslet jen tak. Vždycky myslíte něco. Jo. Jako, když má pocit, akorát v tom Efilově filmu Stvoření světa, jestli si na to pamatujete, je takový ten přiblblej malej andělíček, který tam hraje roli takového potenciálního satana, který jako napodobuje stvoření Hospodina. A ten tam říká, myslím, nevím dál, co bych ještě udělal. Jo? A vždycky udělá nějakou kravinu. Jo? Jean Eiffel byl francouzský marxista, proto jsme tento film tady mohli vídat a dneska už to, mladí už to neznají. Že? Znáte, no, ale ten film je roztomilej, jo, docela nakreslený, ale jsou tam některé hluboké myšlenky, ale
úplně jako mimo. Ano, tak. Myšlení má význam jenom vzhledem k názoru. Myšlení je odkázáno na názor. Tohle je vlastně až od Kanta takhle jasně věděno. Protože Kant názorem rozumí jenom smyslový názor. To je Kantovo novum. Názor smyslových dat. Samozřejmě smyslová data k nám nepřicházejí takovým způsobem jako houska na krámě, jako je to v anglickém empirismu. Smyslová data k nám přicházejí v názorových formách, ve formách nazírání vůbec. A to je velký rozdíl. U Kanta tedy není vztah mezi intencí a vyplněním z podstatného důvodu. Vztah mezi intencí a vyplněním, to je Husserlova formulace. U Kanta se tahle formulace nenajde, ačkoliv ten problém fenoménu je kantovský. To je z prostého důvodu. U Kanta se nikdy neobjeví, že by Kant filozofoval o jazyce. Zatímco, jak jsme si v té přednášce z fenomenologie, které v tomhle semestru říkáme člověk jako osoba, jak jsme si říkali, základní intence logische Untersuchungen je vybudovat fenomenologickou logiku jako jazyk, v kterém nebude možné se mýlit, bude to jazyk vědy. Nebude přirozený, jo? Nebude se týkat každodenního života, ale proto také vědec bude muset nejdřív říct, že teď dělám vědu, jo? Aby mu bylo rozumět. Jo? Teď mluvím o něčem jako astronom. Jo? Mluvím-li o něčem jako astronom, pak musím říct, že planeta Země se otáčí kolem hvězdy jménem Slunce v takovém a takovém významu. Jako astronom mohu zaujmout heliocentrickou hypotézu. Jako neastronom, když takovou věc říkám, to je ten Husserlův nový kopernikánský obrat, tak říkám zjevnou blbost. Neboť z hlediska toho, jak žiju jako neastronom, Slunce obíhá po obloze, frázuje můj den. Představa, že já obíhám kolem toho Slunce takhle, jako to je úplná pitomost. Navíc jsem pozemšťan. Jako Země je přirozená, z hlediska mého života, je Země přirozená báze, já všechno, co dělám, dělám po Zemi. Jo? A jako kdybychom byli důsledně heliocentriční ve svém životě a vypočítali si, jakou rychlostí se ta planeta Země řítí kolem toho Slunce, no tak se budeme něčeho držet, aby to s náma nefláklo. Co kdyby se zasekla? Jo, jako velmi fláklo. Prosím vás, tohle když pochopíte, tak najednou pochopíte, jak je to s tou vědou. Rozumíte, ta věda se dělá jenom v úředních hodinách. Jako, nemůže vědět, když chce zbavit žvanivé manželky, jí dát narkózu, jo, jen tak jako cvičně, jo, jít na narkózu, aby aspoň jako 10 hodin držela hubu. Jo. Jo, to, jako, když to udělá, tak to je žalovatelný, jo, to je jako hrozný skutek. Ale zase nechat toho pacienta, aby mu komentoval to, co dělá, to je dokonce, když vám dělají tu operaci při lokální anestezii,
tak vás jednak trochu oblbnou, jo, a jednak vám, já nevím, jestli jste to někdy zažili, oni vám řeknou, že jim do toho nemáte kecat. Jo? Zejména, když ta operace trvá dlouho, jo? Protože prostě teď mě jeden kamarád, který mu dělali koleno, jo? A protože už je starý, tak mu nedali narkózu a ta operace to trvá dlouho, 5-6 hodin. Jo? Oni mu jako řekli, jo, vy to vlastně všechno víceméně sledujete, ale nečumte nám tam, jako by, jo, dělalo by se vám z toho eklhat, no, jo, a protože on je herec, jo, tak on jako kurč mi dral, jako a udělalo se mu blbě z toho, co viděl, on najednou viděl, že má ty šlachy takhle jako mimo nic a už viděl, že vlastně to koleno vůbec nemá a jo, a nakonec to vyřešili tak, že mu tu hubu zalepili, jo, aby jim do toho nekecal. A bylo to dobře, on pak viděl, že to bylo dobře, že jo, jako, protože on má jako takovou tu tendenci se z toho jako vykecat na tom jevišti, furt se to nějak jako odehrává a jsem zvyklý hrát i tuhle roli, i tamhle, ale tohle je, jako tady je to zvláštní prostředí, kdy neplatí ty vztahy, který platí ve společnosti. No představte si, to je úplně jako kdyby, když vám dá někdo tu narkózu, jo, to je jako kdyby, hádáte si o to, kdo bude mít nádobí a ten, který je chirurg, vám dá narkózu. Jo? Teda dá sobě narkózu, aby nemusel mít nádobí v tomto případě. Jo. Tak, Kantovo východisko tedy není Husserlovo, u Kanta jsou prafenomény, logicko Husserlovy fenomény jsou logicko-jazykové, zatímco u Kanta se překročí k pregnantnímu poznání. To pregnantní poznání je u Kanta možná jenom v přírodovědě a matematice. My víme, že to zvláštní období německé klasické filozofie, to je taková jedno z období hvězdných dějin lidstva. To období trvá 20 let a zahrne tu epochální událost Velké francouzské revoluce. Začíná zhruba rokem 1781, kdy Kant vydá kritiku čistého rozumu a končí rokem 1804 nebo 5, 6, 7, takže to se dá 25 let, to je Kant umře 1804 a Hegel vydá Fenomenologii ducha 1806-7. Jo? Během těchto dob se ve filozofii, během těch 20 let, 25 let, se ve filozofii, v německé filozofii stane tolik věcí, co jindy se nestihne za století, nebo i za delší dobu, za 200 let. A jo, musíme tam vtěsnat Kanta, jeho tři kritiky čistého praktického rozumu a soudnosti. V té druhé přednášce se dneska k tomu doufejme dostaneme. Musíme tam vtěsnat kritiku Johanna Gottlieba Fichta. Dostane se nám tam Schelling a dostane se nám tam Hegel. Jo? Přičemž tyhle ty lidi jsou sice začíná to 60letým Kantem, který v 60 procitne z dogmatického spánku, jo? Takže Kant je hodně starší než oni a ty ostatní jsou vlastně skoro všichni jako hodně mladší než Kant a podobného věku. Navíc ta souslednost není věková. Říkal jsem, že Hegel se začal filozofií zabývat jako 30-letej, jo? Zatímco jeho předchůdce a učitel Schelling se stal univerzitním profesorem, když mu bylo 19. Jo? Takže ačkoliv je Schelling epocha před Hegelem, tak je starší než ten Hegel a navíc
Hegel umřel jako mladý, relativně mladý, a Schelling se dožil přes 80, a když se uvolnila katedra v Německu, v Berlíně, tak na to prestižní místo poslali starého Schellinga, aby tam ty rozduchený heglovce uklidnil. To teda pro ně to byla studená sprcha, ale pro Schellinga to bylo jako velmi pozoruhodný období, který dneska je z celé té záplavy asi filozoficky nejplodnější. Ale musel mít teda dobrý nervy, aby to tam s nima vydržel. On tam ještě zůstal 22 let. Jo, jako, to je celá moje univerzitní kariéra téměř. Jo. V Heglově fenomenologii ducha, a teď se dostáváme k tomu jádru, vás trápím, ale rád bych ten výklad udělal až do konce, ono už by to teďka nemělo tak dlouho trvat. V patočkově výkladu jsou to dvě stránky, ale aby jsme to pochopili, tak já to udělám. Vydržíte, jo? Ne, kdybych teďka udělal pauzu, tak se nám to oddělí. V Heglově fenomenologii ducha máme před sebou jakousi historickou soustavnou reflexi na fenomén, tedy na naše vědomí, respektive na to, že psyché bychom mohli klidně říkat vědomí od Descartových časů, že naše vědomí je ustavičně ve vztahu předmětu, takže my u Hegla máme teďka jakoby výklad, který je v jakémsi smyslu vývojem a ukazuje, jak se ty dva póly, ten pól vědomí a ten pól předmětu, vyvíjejí. Časově, ale ne chronologicky. Jo? Není to tak, jak to v dějinách bylo, nýbrž tak, jak je to u Hegla, seřazený, aby to dávalo smysl. Proto si prosím vás pamatujte, že Heglova kniha Fenomenologie ducha je, u něj ta fenomenologie vyjádřena, to je Heglovo slovo. Je to žebřík, který si duše, naše vědomí, postavila k tomu, aby postupně vystoupala k tomu, aby se tady na začátku, kdy byla abstraktní a ničemu nerozuměla, jo, tak aby se dostala k tomu, že na konci toho žebříku bude konkrétní. Aby se určila. U Hegla ten vztah mezi tím, co se německy řekne abstrakt a německy řekne konkrét, abstraktní a konkrétní, je obrácený, než jak tomu rozumíme my. U nás my se domníváme, že nejdřív chápeme věci konkrétně a pak je postupně zobecňováním pochopíme abstraktně. Takhle tomu rozumíte? To je anti-heglovské. Proč to takhle máte? No, protože jsme vyrostli v marxismu a Hegel byl postaven z hlavy na nohy. Jo?